Čaute, dneska jsem si pro vás připravil takové video, na které se hrozně těším, jelikož se to týká Glocku a já mám Glocky strašně rád. Bude se tam měnit téměř úplně všechno, je to Glock 17 od VEčka, není to špatné. Do videa vám vložím výsledky z chronometru a nějaké ty záběry ze střelby, takže jdeme na to. Sundáme závěr, vytáhneme vratnou pružinu, vytáhneme hlaveň, tak, základní hlaveň, dáme pryč, vezmeme Maple Lev hlaveň, Crazy Jet, pak vám ukážu, jak to krásně střílí s tím, dáme hop gumičku. Usadíme, zkontrolujeme, jestli sedí krásně bobánek hopovací. Já dávám pro jistotu vždycky teflonku, tím člověk nikdy nic neskazí. A těsní to vždycky perfektně s tím. Dám tam ze dvě otáčky, když nebude třeba. Zkontrolujeme si bobánek. Vezmeme novou hopku Moru na plev. Vložíme tam hlaveň. Tak, vezmeme si kolečko nové. Jedno kolečko. Hopovací výstupek. Vložíme ho tady. Nastavíme si co nejmenšího povolení, ať se to dobře skládá. Nasadíme do kolečka. Tak. Sevřeme cvičně, zkoušíme, jestli to hopuje. Hopuje, parada. Tak, vidíme tam dva šroubky. Tak, zkontrolujeme, jestli se to hopuje při složeném stavu. Paráda. Krásně to chodí. Hlaveň máme nachystanou. Tak, pokračujeme. Bude se tam dávat CNC tryska valcem. Tady ta krásná. Uvolíme si tenhle šroubek, kterým uvolníme měřidlo. Tak, sundáme měřidlo. Teď to vytáhneme. A to vyjede krásně nahoru. Klepnu si pružinu vratnou, teda pružinu od trysky. Vyhodíme plastovou trysku. Vezmeme, povolíme si hlavu. Je tam tady ta hlava pistu od Icebreaker. Jo, má takhle krásně dvě silonové pružné
těsnící membrany a uvnitř je gumový okroužek. Ta hlava má vlastně zabránit velké spotřebě plynu, tak jak je klasického základu zvykem, že to při střelbě stříká plyn až na ruce. Takhle namontujeme hlavu. Jen si zkontrolujeme, jestli dvě drážky, co vlastně jsou tady, tu je jedna a z druhé strany by měla být druhá, aby vlastně nebyly vedle sebe, pak by to netěsnilo. Takže jedna je tu a jedna je tu. Takže to je v pořádku, jenom to potočím takhle. Tak. Teď ještě vezmem tady z té staré trysky, si vymontujeme tady ze spodu takový malý šroubek. Jasně. Budeme třeba tady tenhle díl, ten šroubek. Zbytek je zbytečný. Tak. Přijde tam nová přepouštěcí klapka, která má, jsou dva jejich víc druhů, myslím, že dva nebo kolik. Tadle má stabilizovat chod, nemá navyšovat nebo tak, ale má prostě, aby byl stabilní chod při jakékoliv dlouhé střelbě. Šoupneme ji tam, ale ještě než ji tam dáme, můžeme lehce maznout těsnění. Jenom silikonovým olejčkem mazneme těsnění. Tak mazneme těsnění. Nasadíme tam pružinu zpátky. Hodíme to tam. Tak je tam. Vezmeme, šoupneme tam krytku. Tam dáme tady ten šroubeček malý, což bude chtít trošku zručnosti. Tak a je tam. Tryska je připravená. Tak nasuneme ji tam. Opatrně, ať si ji nezdeformujete. Jo, no mé. Tak, nasunete hezky. A už cítí, jak to tam ten silon krásně vytěsnil. Teď tady tuhle krásnou pružinku, která se rada vyskakuje, dáme sem. Dáme si tam zadní krytku závěru. To tam nasuneme. Znovu a lépe. Miluju pružinky. Tak. Tak. Myslím, že se mi to povedlo. A věříme si to, že prostě nám tryska bude takhle krásně se vrátit. Tak je tam. Je tam tak, jak má být. Vložíme zpátky měřidlo. Dáme tam ten zajišťovací šroubek. Tak ještě jsme si uvědomili, že to chodí. Vložíme vnitřní hlavně do vnější. Tak pěkně. Vložíme do závěru. Tam vrátnu pružinu. Tak a máme hotovo. Zavřeme praň. Tak. Dále se
mění tady ty turboventilky. Jsou to podložky ventilku. Oni stabilizují, abyste ventil tak nechvěl. A zlepšují chod. Tak ukážem si, jak je vyměnit. Nejlepší je si to vyndat. Já jsem si vyrobil klíč na to. Samozřejmě dá se koupit. Musím dát pozor na gumičky, aby se děje dobře. Tak, jenom nebude uhybat. Tak si ho takhle sem dáme. A dáme tam vysoustružený díl. Tohle to jsou všechno ze základních zásobníků, které by se měnil. Tak. Tady mám zapadná seběrka. No, to je krásně vidět, že to je soustružený díl a ještě lépe těsní potom. Je vlastně má větší přítlak na služinu. Tak, služíme to. Zajištěné máme. Hovoříme na chodí. Parada. Chodí krásně. S kontrolem těsnění. Tak, zase to mazneme. Už se nám těsnění deformovaly při skládání. Máme zavřené, dáme tam plyn a uvidíme, jestli to těsní. Tak. Zásobník těsní, zkoušíme si zbraň. Jo, nejsou kuličky. Tak. Chodí parádně. Takže takhle vypadá výměna dílu 17 bloku od Včka. Jo, ty zásobníky už jsem upravil všechny, co tu jsou. No a teď tam vložím ty videa ze střelby a grafy z chronometru budou už ve videu. Tak jo. Díky moc za shlédnutí videa, pokud se líbí, snad se líbí a spoustě lidem pomůže, tak můžete dát like a byl bych rád za každý odběr. Moc krát díky za shlédnutí a uvidíme se příště. Softu zdar!